Vysněli jsme si festival, který bude trošku jiný než většina těch přelídek, na které i s kapelou jezdíme. A moc se nám stiskalo po starých Svošicích a po těch festivalech, kde se zpívalo, kde se nepařilo, kde to bylo posouznění lidí. Že slovo chlapa už dávno nedělá a přátelství je už jen pověra. No a láska ta se včera někde válela. Je tady 40 dobrovolníků, kteří opravdu pracují ve svém volném čase a musím podotknout, že úplně zdarma ve svém volném čase berou si dovolenou. Stavba festivalu začíná už ve středu. Zůstane tady. A úklid končí v neděli v pozdních večerních hodinách. Můj dík patří především jim, protože bez nich by jsme byli ztraceni. Nechci zapomenout taky na českého zálesáka Hradec Králové a skupina Marien, která kromě toho, že má účinkovat, také musí zajišťovat hromadu dalších věcí. Chmelí pivo, vinou révu pěstujou, radujou se z obyčejných věcí. Tak třeba já, tak třeba ty, buďme ještě chvíli od té dobroty. Tak třeba ty, tak třeba já, strach nás vážně nebyl. Někdyž Ivan Kurtev zavolal a zeptal se mě, jestli by se mi chtělo sem přijet na dva dny a moderovat tady, tak jsem neváhal ani vteřinu i s tím vědomím a vysvětlil jsem to kolegům, že tenhle víkend nehrajeme, prostě proto, že moderuju na Chvojení, ale oni k tomuhle festivalu mají podobný vztah jako já, takže hned věděli, že přesto nejede vlak a nikdo se nezlobil. Pro následující desítky hodin bude důležité tohle místo a toto podujatě, abych použil krásné slovo našich prací. Tak třeba já, tak třeba ty, buďme ještě chvíli od té dobroty. Zase, že není věcí tak běžnou. No tak když se řekne folkový Chvojení, tak mě se vybaví skvělý publikum, který se tady každý rok setkává, dělá úžasnou atmosféru a krásné stromy. A pro mě to je naprosto neuvěřitelná energie, a mám to tak spojený, já to mám spojený s těma dětma, protože když jsem tady byla poprvé jako účinkující, tak mýmu synovi nebylo ještě ani 6 týdnů. A s poslední dcerou jsem tady taky odchodila v nosítku a vystřídalo se tady na hlídání spousta lidí. A ani jsem je neznala a všichni pomáhali a bylo to, má to po každý velký kouzlo. Ty žlutých růží a pár tónů ti přináším a snažím se dát. Hrajeme akustickou folkovou muziku, čistě postavenou na vokálech za doprovodu dobra, kontrabasu a dvě kytary a píšeme vlastní písničky, snažíme se do nich dát kus sebe a lidem nějakým způsobem předat to, co se v nás odehrává. Sleduju ten trend, jako který teď jako je. Kapely hrajou bezvadně, jsou už hodně muzikální. Co ovšem je zajímavý, a to já, protože jsem autor, tak sleduju písničky. Jaký písničky se dělají? No, občas se to těm mladým kapelám povede. Díváte se na ně, na ty témata jinak, když je vám 20, 40 a když je vám 70 a mě vlastně za dva roky bude 80 let. A je to pro mě těžší. Teď budeme točit novou desku, tak jsem zvědavý, jak na to budou lidi reagovat. Podívej se do dálky, uvidíš dvě smutný koleje na silnici. Diváci jsou kamaráčtí, přející od prvních tónů, takže se hraje bezvadně, je to atmosféra. My jsme si právě taky mysleli, budeme hrát v pět, bude tady 20 lidí, 25 sedět. Není to pravda, od prvního tónu bylo plné hlediště, takže radost. Poslední tančící v Rýmo, co zpívaj tu svou. Hodě! Strhaná
tanečníků, co stojí na nohou. Šance nikdy trvají stejně dlouho chvíli, jako sliby premiéru. Folkové chvojení je výjimečný festival, takže i ta příprava je výjimečná. Víme, že diváci si rádi zaspívají. Je tu chvojník, zpěvník, v němž je píseň, každé kapely, která chce. Takže jsme si trošku i připravili tu písničku, snažili jsme se tady rozespívat, mám pocit, že se to povedlo, když jsem se na ně díval. A je to vždycky trošku jako rozechvělé, protože víme, že to publikum je velmi poučené, zároveň velmi milé. A tak se ho snažíme nejen nesklamat, ale snažíme se ho co nejvíc potěšit a je to pro nás čirá radost. To, že partizánku dým foukali do vánku. Hudbou, kterou děláte, nebo akcí, kterou děláte svým způsobem, jako si vybíráte lidi, kterým chcete hrát. Jo? Muzikanti v tomhle mají jasno. No a folkový fanoušek, takový ten pravej, to je úžasná bytost vnímající, takže... A tady se dá najít něco, co se na normálních festivalech, kde se paří, prostě jako nenajde, no. Ale přijďte v 6 hodin ráno, až budeme dospívávat poslední písně tady, tak pak je to teprve to chvojení možná pravý. Máme hodně rádi instrumentální tvorbu, baví nás, hraní na ty nástroje, baví nás zvuky těch nástrojů. Takže bych řekl, že náš repertoár současně, třeba na naší poslední desce, je půl na půl instrumentální a tady to je skvělý, že ty lidi jsou prostě i na takovýhle možná trošku jiný žánr, pořád připraveně, pořád na to dobře slyší. Holubí, zachytím proud něčí viny. Účinkování na chvojení je určitě výjimečná záležitost. A musím říct, že si nesmírně vážím a s velkým vděkem a pokorou se skláním, že tady vůbec můžeme hrát. Protože já to vnímám jako prestižní záležitost. Je to opravdu skvělý festival s úžasnou atmosférou, s vybranou dramaturgií. A jestliže si nás dramaturg vybral sem, tak je to pro nás obrovská podsta. A doufám, že ti přeje počasí. Jo, takže takhle to u nás doma vypadá, když se sejdeme a zahrajeme si, tak to přineseme vlastně sem. Příliš chytrý holky, to mají v lásce těžký. Nekonečná je láska má. Můj život je s tou muzikou, zejména s tou country muzikou, spojený opravdu už od narození. Já už jsem to moc krát říkal, že k nám domů jezdili ty mý strýčkové tetičky jako Greenhorni, Michal Tučnej, Fešáci, čili já jsem to vlastně od nich schytával takzvaně i v soukromí úplně přirozenou cestou, jo? Čili já opravdu, co jsem se narodil, tak v tom světě žiju a je to pro mě takový přirozený prostředí. Jezdíme sem z Klatov, což je zdaleka a je tady super atmosféra, prostředí, prostě všechno lidi, super. Jezdili jsme jako děti na country festival na Horní Jeleni. Takže tam možná jako tak nějak vznikly jako prvopočátky toho, že to nějak v sobě asi máme, no. Na folku mě baví to, že od malička vyrůstám na této hudbě a mám ráda tohle prostředí, bydlím tady blízko a doufám, že se jim bude dařit dál. Já myslím, že kdo to má v tom srdíčku tak jako my, tak si to tady každý takhle užívá. Přijel jsem z Táborska, dobrý kapely tady jsou, když je něco pěknýho, tak na to jedu, no. A sevři pěst a zuby skřípej, když to bolí. Buď jako stůl, buď jako chřest a jenom těžko nás dva skolí. My jsme skupina Drc z Českých Budějovic, není to DRC, ale je to ZIP. A my jsme s Ankou začínali jako duo Drc v nějakým 91. roce a postupně jsme prošli takovou chvilkou, kdy jsme hráli rockový písničky, folkový písničky až k lidovým. Vždyť ta káva není zas tak špatná, aby ve dvou nedala se pít úmysl. Dobrý
Ne, my jsme, alespoň já jsem o to usiloval snad celý život, o jakési propojení a dialogy a souznění s muzikanty nejrůznějších žánrů. A to, že jsme se nejvíc potkávali už na portách v Plzni a tak dál, s muzikanty počínaje Žalmanem, přes Spiritual Quintet, už předtím dávno s Petrem Ulrichem, anebo později s Vlastou Redlem, to nebyla náhoda. To pak vyústilo už v další a programovou spolupráci. A tady to je právě v tom, že se to setkává na té muzikantské a člověčí bázi. A v tom je základ. Miluji oheň a černé stříbro hvězd za opaskem noci. Dostat se sem není jednoduchý a když už tady člověk jednou je, tak si to strašně moc vždycky užije. Takže kapela Žamboši je tady asi po třetí a vždycky to bylo skvělý. Takže festival člověčí muziky funguje. Je i na nás Valachy. Rádi používáme písničky našich oblíbenců, jakými jsou třeba Crosby, Stills, Nash, popřípadě Nash & Young. Schovávám návody na všechno, co jsem si kdy pořídil. Nocí poulí oči, maminka má kamenou tvář, šoči a do éteru letí. No, my jsme jako muzikanti, bych řekla, hodně, hodně velký poctivci, takže my jako mes, velký rozdíl mezi tím, nějaký hraní jedeme, neděláme. Je to úplně jedno, jestli hrajeme na nějakým malým festiválku nebo na Chvojně. Je pravda teda, že jsme si dali včera večer zkoušku, aby jsme to měli fakt jako úplně jako na první dobrou. Tak když se řekne folkový Chvojní, tak to ve mně evokuje jenom ty nejlepší pocity. Je to pro Falešnou kartu jeden z nejlepších festivalů, jaký známe. Kromě toho, že jsme kapela, tak jsme i trampská osada. To znamená, že žijeme i trampským životem. To znamená, že děláme třeba svoje potlachy, jezdíme jako parta na vody, jezdíme společně na různé akce na vandry. Takže nežijeme jako třeba některý jiný kapely jenom tím kapelním životem, ale i se to prolíná do toho soukromého života. Tahle ta kapela udělala obrovský pokrok. Hrozně na sobě pracují, pravidelně zkoušejí, to se nedá o každé kapele říct. Fukanec a jejich druhá deska Na niti! Jednou za čas tě potkám a už v tom zaslítám. My se snažíme skládat ty písničky tak, aby vlastně něco sdělovali. Jo, že jsou to věci ze života, nebo co zažívají dost kamarádů. A myslím si, že to sdělení v těch písničkách je pro nás asi nejdůležitější. Byl to dobrý den, zajímavější, než se zdálo. Nejsilnější pouto folkové, co máme, tak je z našich vlastně začátků, kdy jsme nějak začínali. To byly v podstatě dvě akustické kytary, kontrabas, kachon. A ty písně, co jsme hráli, tak byly folkovější. To, co nám momentálně zůstalo, tak je asi ten přístup k té zprávě nebo k té informaci, co bychom chtěli předat. A myslím si, že vlastně to jediné, co nás dělí, tak je to, jak to zní. Máš zvláštní pocit, že se stále někdo dívá. A jestli není Bůh, tak je to nejspíš svědomí. Připíjím na zdraví. Poprosím Ivana Kurte vám. Spoustu fanoušků, spoustu objevovatelů a ať se vám daří do budoucna. Nejen dneska, ale bude. Díky moc. Musíme plánovat, protože doba se hrozně zrychluje a jestli chceme mít zajímavá jména
v dramaturgii, tak už máme vlastně tři. Jména už máme v tuhleto chvíli prozrazovat, já samozřejmě nebudu. A když jsou ty základní stavební kameny do té pomyslné sklenice vloženy, tak teprve potom to osazujeme těmi kamínky. A to se děje tak zhruba v listopadu, v prosinci, tak, aby od ledna jsme mohli potom začít už s propagací. Já jsem písničkářka a mám takový svoje krédo, co zpívám, žiju. A vlastně moji kluci, můj muž a náš saxofonista, který se mnou hrajou, tak mě tak jako v tom podporujou. Takže my jsme takový jako energetický uskupení, který baví žít, který baví se bavit, který baví hrát a zpívat a celý to takhle dáváme dohromady. A pak se v 10 večer uchýlí k rohlíku. My jsme na Portu šli s tím, že se jdeme pobavit. Vlastně s tím naším stylem, kterým občas říkáme ezopop, jsme jako vůbec netušili, že bychom jí mohli vyhrát. Choďte na folk, choďte na muziku a choďte i na nás. Pro mě je folkový chvojení určitě, že tady jsou strašně skvělí lidi, kteří přežijou úplně všechno a vždycky je tady dobrý víno. Rozjetej vlak, co nikde nestaví. Představy na kusy roztrhaný. Vlastně nepopsatelná směť muziky v podání tří hlasů a všeho, co zvládneme k tomu, jako odehrát. Ještě chvíli budu křeči. Ještě poslední dva roky jezdíme i s bubeníkem, takže už nebýváme jenom tři, ale i čtyři. Tím pádem se náš repertoár může lehce dotknout i roku a tvrdších písniček. No tak pro mě je hlavně jako to hlavní je prostě to dobrodružství, už jenom třeba ta jako cesta sem, ale tak když už sem třeba jedu, tak prostě poslouchám tu hudbu a snažím se to tady užívat. Posadil se vedle mě a pravil pohnutě. Sklářina je hlavně pod... By byly důležitý ty zdroje, já jsem byl vždycky ovlivněný a miloval jsem lidi jako Vlastaryl, Karel Plíhal, AG Fleck. Kamarád o nás říkával dřív, že jsme AG Fleck chudých, s tím, že na ty nástroje umíme trošku míň. A je to asi melodický folk pop s důrazem, když se to tak říká, může to působit jako kliše na texty. Rovnou do srdce a pak už se od té hmoty nikdy nevzdálí. Mně se vlastně hrozně líbilo, jak to nazval Víťa Trojníček, že jsme ty filharmonici, kteří jsou utržení ze řetězu a to bylo velice přesný. My jsme prostě odhodili fraky a noty a hrajeme si písničky pro radost. Já jsem vyměnila velkou koncertní harfu za harfu keltskou. Je to všechno takový jako zjednodušený, je to blíž lidem, má to okamžitou zpětnou vazbu a je to něco, co jsme prostě nikdy takhle nezažili. Pěkná pohoda a krásné místo, protože jsme tady byli na jednom z prvních ročníků a hoši a děvčata to vymysleli moc hezky, fakt je to krásné místo a je tady asi taková jedna z nejlepších diváckých atmosfér, jo? Že sem opravdu lidi jedou za písničkou a je to zná, takže asi tak.